Ahoj, vítejte u Češtiny s Michalem. Pravidelný podcast pro všechny studenty češtiny. Dnešní téma je piknik. Ahoj všichni, vítejte u Češtiny s Michalem. Jak se dneska máte? Já se mám dobře, před chvílí jsem dokončil svoji práci a tak jsem si řekl, že pro vás natočím další díl. A jelikož dneska s manželkou máme v plánu si udělat menší piknik, ještě jsou 4 hodiny odpoledne, takže na to máme krásný čas, tak jsem si řekl, že bychom se mohli potom o tom trošku popovídat. Ne, že bychom dělali piknik nějak často, ale protože venku už je moc pěkný počasí, možná až moc pěkný počasí, ale dneska není zas tak velký vedro a dá se sedět venku na trávníku, tak jsme si řekli, že si uděláme menší piknik. Po její práci se sejdeme a vyzvedneme si pizzu a v místním barku si uděláme menší piknik. Když jsem žil v Čechách, tak vím, že pikniky nebyly tak populární v takovémhle tradičním slova smyslu, jako že si vezmete košík s jídlem a deku a že opravdu jdete jenom takhle se navíst někam do parku. Ale víceméně, ale přesto to Češi dělají. Spíše to je ale v takovou formou, že se třeba vydají někam na výlet a dají si zastávku u nějakého stánku nebo bufetu a koupí si tam nějaké jídlo nebo třeba si přivezli něco sebou, tak si dají jídlo někde na výletě o pauze. Ale není to tolik o tom pikniku jako takovým, je to spíš o tom výletě. Když se třeba vydáte na kole, já jsem bydlel na kraji Prahy, tak často jsme jezdili na kola. Vytáhli jsme vlastně trekový kola a ujeli jsme nějakých, dejme tomu, 30, 50, 60 kilometrů a někdy v půlce nebo na nějakém pěkném místě jsme se zastavili, třeba u řeky nebo někde pod lesem a snědli si jídlo, které jsme si sebou přivezli. Takže to bylo spíše o tom sportu než o tom jídle. A nicméně to, co dneska plánujeme, tak to je vysloveně jenom prostě večeře venku v parku, takže to není takový piknik, jaký jsme obvykle dělali v Praze. Nicméně je to docela samozřejmý, máme pracovní týden a nemáme čas chodit na nějaké výlety. Mimochodem u nás ještě stále pokračuje karanténa, takže víceméně se to ani nesmí nikam takhle cestovat. Samozřejmě myslím si, že je povolený chodit na nějaké zdravotní procházky a ven se projít a takhle do přírody třeba. Tak to je povolený, ale měli byste víceméně zůstat ve svém bydlišti, takže je to trochu zkomplikovanější. A taky navíc, jelikož jsou veškerý stánky zavřený, tak si musíte všechno jídlo a pití přinést sebou. Takže tak. Nicméně u nás teda jsou podniky víceméně ještě zavřený, ale objednali jsme si vlastně jídlo sebou, takže vyzvedneme si jídlo a sníme si ho v parku. No. A k tomu si asi přineseme nějaký pivo. Co se týče toho piva tady v Americe, tak není to žádná sláva. A zní to trošku, jak bych to řekl, trošku povýšeně možná, ale opravdu je to tak, že to české pivo mi trochu zkazilo přístup k tomu, vlastně tu chuť
těch zahraničních piv, hlavně tady v Americe, ale jsou tady nějaký piva, které jsou celkem dobrý a jsou třeba, tomu říkají, plzeňskýho typu. Je to třeba plechovky, na kterých je napsáno Pilsner, Plzeň, ale rozhodně nepochází z Čech, jenom je to prostě světlý pivo, který chutí připomíná český pivo, ale to je asi tak všechno, co to má z Čechy z podobného. Takže i když hrozně moc jsem chtěl v samoobsluze najít český pivo, tak ho tam prostě neměli a musel jsem se spokojit s místním, na kterým bylo napsáno Pilsner, ale český není. Ale i tak je to docela dobrý pivo. Každopádně není to český pivo. Český pivo se tu dá sehnat, ale musíte si zajít do nějakého speciálního obchodu a nebo opravdu v nějakým velkým obchodě, kde mají obrovský výběr, tak tam třeba naleznete Plzeň, vlastně českou Plzeň, Pilsner, Urquell, což je takový to nejznámější pivo všude zahraničí, tak to se tady dá občas sehnat, nebo Staropramen, Kozel je docela dost rozšířený, což mě docela překvapilo. Takže to je to, co je tak jako je dostupný. A nicméně, co se týče pití na veřejnosti, tak to je trochu horší než v Čechách. To se tady nesmí a proto lidi většinou to mají v nějakých takových těch papírových sáčcích, v papírových taškách, zakrytou etiketu, aby nebylo poznat, že pijete alkohol na veřejnosti. Tak, ale, no co, když si dáte jedno pivo na pikniku, na trávníku, kde stejně nikdo normálně nechodí, tak myslím si, že tím nikoho neurazíte, ale asi byste měli být minimálně opatrný, protože by se to nemělo. Když to zase zrovnáme s Prahou, tak tam se pije mnohem častěji. A docela běžně potkáváte lidi, kteří prostě jedou třeba v metru a mají v ruce plechovku piva nebo lahvový pivo. My tomu říkáme lahváč. Jo, to je neformální výraz, takový mluvená čeština, lahváč. Tak to je docela běžný a nikomu to nepřijde ani divný. Ale to je hold Čech, to jsou hold Čechy, no, tak tam je to prostě pivní kultura. Mimochodem, jako nedávno jsem byl na internetu a koukal jsem na stránky pro studenty češtiny a byl to nějaký takový starší web pro cizince a byla tam anketa. Jo, questionnaire, anglicky, anketa o tom, co máte na České republice nejradši. A na prvním místě bylo pivo, na druhém místě byli lidi a tak dále. A někde tam ještě byly české holky a co tam ještě bylo? České pohádky, už si nepamatuju, co všechno tam lidi vybrali za možnosti, ale přišlo mi docela vtipný, docela humorný, že český pivo dominovalo tadyhletu kategorii, tadyhletu anketu a vyhrálo to i nad samotnýma Čechama. Český pivo je nade všechno v České republice, mně přijde a tak to prostě je. To je jak ten, možná už jsem o tom mluvil minule, ale ten zákon v Čechách, kdy podniky musí prodávat alespoň jeden nealkoholický nápoj, který je levnější než pivo, protože pivo je v Čechách tak levný a běžný, že opravdu je to i to nejlevnější, co dost často restaurace a hospody mají v nabídce. No ale to by bylo asi pro dnešek všechno, díky za poslech a já se jdu připravit na piknik a těším se na vás zítra u dalšího dílu. Mějte se pěkně, ahoj.